Čuste Minecraftáci, já jsem Krafťák HD, proč HD? Protože všechny videa, co budu mít, budou v HD kvalitě a tak neváhejte a dejte si tohle video do HD kvality. Jinak tohle je první epizoda singleplayerového let's play. Takže já bych začal killnutím těch oveček. Tak, protože postavu určitě potřebovat budeme. A mně dochází jídlo. Ne, já si natěžím nejdřív nějaký ten strom. A udělám meč. Jako samozřejmě bych měl začít, že si natěžím nějaké stromy, ale jako natěžím. Jinak můžu nahrávat jak 15 minut, takže je to jedno, jak to bude dlouhý, nemusím si ani stopovat čas. Tak, dotěžovat se mi to nechce. Takže mám Minecraft 1.2.4. Takže krafťák. A udělám si takto meč jeden. Kde jsou kravíčky? Tak. Super. Super. Jinak co bych chtěl říct, tak ještě budeme tady splňovat tady ty achievement. Teďka potřebujeme jeden chleba, krumpáč, tento uděláme samozřejmě kost a pak luk. Protože tady toto všechno musíme doplnit, splnit. Ender vejcem, to bude na dlouho. Takže co bych udělal, abych se teď vrátil a killnul tam ty ovečky. Takže kravičky jsou zabité, maso mám vystavené. Jo, hraju na peaceful. Ne na peaceful, ale na easy. Na easy. Kde je? Chudáček buglej. Chudáčci buglí. 3 vlny máme, takže jsem spokojený. Tak, tohle mám hotový, tam ještě kráva. Takže teďko udělám si krumpáč, půjdu samozřejmě pro nějaký kabel, stone. A dělá mi to strašně chutě dotěžit tento strom. Tam bude ještě jedno dřevo. Dobrá, není. Takže černou krafák. A půjdu tady za tou krávou. Dojím se. Tak, to bude stačit. Tak, kravíčko. Pojď sem, kam petáš? Dobře, dal jsi mi maso. Co to je? Dungeon? Ne. Takže kam se vydám? Vydám se na džungli. Ale to tady byl buk vody. Tam je kráva. Určitě za ní půjdu kill. Že potěžím si tady to ty ugrcance. Ne sugarcane. Takže chtěl bych nějakou tu látku, abych si mohl udělat stůj. Stůj! Ne. Takže už mi prasklo. Takže tady a ještě jedna tady byla. Jo. Víte, jídlo samozřejmě potřebuji ze všeho nejvíc. Takže, kde by mohla být džungla? Ty, já slyším zombie. Já jsem slyšel zombie. Buk? Tak. Strom v poušti. Tak to vytěžím všecko. Takhle. Super, mám sugarcane.
Tož to je mrtě, tady uprostřed pouště. Ty krávo. Láva. Což to se v poušti nenajde. Tam vidím kabely, jako stony, že budu i hned natěžit. Ty mám 18 jídla. Pétát. Uhlí. Ty voče, kde jsem je viděl? Tady? No tak ty nechci, díky. Přeskočím to. Jo. Takže já najdu nějakou džungli. Nebo, ne, já ji našel, jupi. Já našel džungli. Vyžeru ještě tady ty sugarcany. Tak kam se vydat? Já půjdu tady, mám. Někde podél ostrova asi. Čekaj, já jsem jo. Zkusím něco pěkného najít. Možná, že to budou nějaké minilágy, protože se mi načítá mapa. To samozřejmě má každý hráč v Minecraftu. A já mám totiž ale pomalu javu, takže mi se to jako bude místy i lágovat. Takže za to se omlouvám. Jako potom už to bude v klidu, jako. Ček na tom začátku to se vygenerovalo. A pak už to bylo jako v cajku, že jo. Troška kam bych mohl jít se ubytovat, ne? Nechci bydlet na stromě. Pojď dolů. Super, všechny slepky jdou ke dnu. A docela pěkně je to tady. Jako na stromě by nebylo špatný zase bydlet, že jo, jako. Tak kam půjdu? Já bych šel najít nějakou jeskyni. A jak já se znám, tak já. A tady je pěkné místečko na ubytování. Tady se možná i ubytuju. Jo, tady se ubytuju. Ježiš, protože jsem kompaž dal tady, já jsem mandulín. Takže už si kopu dveře. Tak, jo, už se tady stone, takže je to v pohodě. Takže 3. No a nám se stmívá. Takže krafťák, ne vlna, krafťák. A vlnu potřeba. Abych se co nejrychleji vyspal. Hopla, hopla, hopla. 3 vlnová postel. Snad mě nikdo nezbudí. Prosím, jo. Čeho bych se najedl, já se to nechci utrácet. Takže já udělám lopatku. A zarovnám si to tady. Chci bydlet na povrchu, ať to. Nechci zase bydlet v podzemku, protože je to také divný a je docela. Že pokud to až zarovnám.
Lag. Lag. Jo, počkejte, já možná vím. Já mám slabou javu, vidíte. To je tady červené, já jdu na normál. Jako určitě si to někdy zase přepnu na far, ale to je teďka zbytečnost při kopání baráku. Ale vlastně to bude generovat, ježiši. A i tak rajta. To ještě nemám ani tak písku, jo. Nechci kuře, chci písek. Mně se to nepříjemně začalo kousat. A hodně nepříjemně. No nic, jdu na tajny. Nás zase pořád kouše a stříhat se mi to nechce. Jo, takže to udělám asi takto. Tady takto budou... To budou zdi. Takhle. No tady to ještě takto zvětším, aspoň takto ty dva. Tak, tady to trošku zarovnám. To bylo muset ještě vlastně být až tady. Takže potřeba hodně písku. A hodně moc písku. Takže já si ho tady trošku natěžím. A možná bych tady dodělal ty zdi. Jako to potom uděláme i z něčeho jiného, že jo, ale... To teď zatím nechám takto. Takto počkat, jak to bude ještě jako dlouhý. Takto, takto, takto. Raz, dva, tři. Jo. Takže písek si teď vezmu zase s tadyma. Takto. 19 málo. A ne, možná to vyjde. Vyšlo to. Ne, nevyšlo to. Ještě tady. Tak to musí stačit bohatě. Takhle. No tyjo, tady už je to docela hluboký. 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2. Tak prozatím bych to asi nechal takto. A co bych udělal v příštím díle? Určitě to nějak dodizajnoval. Nebo že by toto by byl celý jeden velký barák. A tady by byla podlaha z toho, ze dřeva. Na to ještě nějak domyslím, teď si jdu potřebovat tu lopatku, ať jdu nezahazuju zbytečně. Tak. A dám to tu. Tak, tady bych to už ukončil teda. Že to by bylo z tohohle videa všecko. Ještě si udělám druhou. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud do mě ještě nemáte odběr, tak nezapomeňte a dejte odběr. A to by teda bylo z tohoto videa všecko. A čau. Ještě